Dobrý den, rád bych vás přivítal na našem stánku Klos Praha při příležitosti strojírenského veletrhu v Brně. Rád bych vám ukázal několik novinek v oblasti robotizovaného svařování. A jako první exponát vám představím naši mikrocelu, což je velmi jednoduchý kompaktní systém a vyznačuje se jednoduchou instalací. Má několik variant, co se týče polohování se samotnými svařenci a také různými moderními inovativními svařovacími technologiemi. Uvnitř této robotické buňky je svařovací robot QRC290 a dále invertorový zdroj KineoStart o výkonu 400 A. Na tomto exponátu bychom vám rádi představili náš nový svařovací robot QRC230, který se vyznačuje velmi vysokou dynamikou a rychlostí přejezdů mezi jednotlivými svary. Firma Klos si zakládá na inovativních svařovacích procesech. Proto zde ukazujeme výměnu jednotlivých technologií, například procesu Tandem Weld, Motion Weld nebo tykové svařovací aplikace. Další novinkou, kterou prezentujeme na našem stánku, jsou roboti série PL. Konkrétně tento PL45. Tyto roboti využíváme ať už pro manipulaci, brousící aplikace nebo laserové svařování. Konkrétně zde máme robota na broušení, který zaručuje konstantní přítlak na brousící médium. Broušení využíváme buď k broušení pohledových svarů nebo ploch ovlivnění svařovacími procesy. Firma Klos se vyznačuje především výrobou vlastních svařovacích zdrojů. Na tomto stánku prezentujeme naši novou generaci svařovacích zdrojů Kineo Guest a Kineo Next. Tyto nové invertorové svařovací zdroje umožní našim zákazníkům využít ty nejmodernější svařovací technologie v oboru svařování. V oblasti Industry 4.0 vám představujeme naše softwary, které se nazývají Roboplan a Seagate. Jsou to softwary na offline programování našich robotů a také analýzu a sledování našich svařovacích systémů. V oblasti robotizovaného svařování máme řešení pro každého zákazníka. Nebojte se nás oslovit a najdeme tu nejlepší aplikaci pro vaši výrobu.